Tak my jsme dneska byli spokojení s první třetinou, tam si myslím, že jsme hráli velmi dobře. Asi tak, jak bychom chtěli nastoupit do playoff. Měli jsme důraz, získávali jsme puky v útočném pásmu. Bohužel druhý třetiny tam se to rozkouskovalo vyloučeníma, Sokolov srovnal na 2-2, ale potom jsme zápas otočili a myslím si, že jsme zaslouženě zvítězili. Já si myslím, že zápas se rozhodl v první třetině, kdy jsme do první třetiny a vůbec do zápasu vstoupili hodně bojácně, s velkým respektem vůči soupeři, naprosto zbytečným a bohužel první třetina rozhodla o celém zápase. Prohrávat tady 2-0 je bohužel prohrávat 2-0 tady po první třetině je těžký a pak se to horko těžko otáčí. Nám se to sice povedlo, nicméně ten zápas v té druhé třetině byl hrozně rozkouskovaný častýma vyloučeníma a plno hráčů se nedostalo do tempa a naopak plno hráčů tam bylo hodně a v závěru pak nám chyběly síly na to, aby jsme to srovnali nebo otočili.